Wow, takže ahoj, zdravím vás, tady Striček a vítám vás u našeho dalšího případu, tentokrát to bude případ číslo 4 ze hry Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Tak já musím říct, že vlastně hledání času na Sherlocka je docela problém, protože já to chci hrát převážně v noci, když se nudím, anebo podobně, a hlavně ten jeden případ chci dát v kuse, nechci to hrát na kusy, protože jinak bych se do toho případu už nemusel znovu dostat. A ono najít si jako po večerech 3 hodinky, to vůbec není žádná sranda. Takže já si to hraju takhle a doufám, že to je úspěšné a že se vám to líbí a že mě omluvíte za to, že to hraju takhle pomalu, ale že se vám to bude líbit a třeba ty případy i dojdeme. Takže nebudeme kecat a pokračovat. No, pokračovat. Co jsem to zmáčknul, popravdě to nevím. Ale jedem. Tak máme tady pohodové jídlo, máme tady pohodovou muziku, máme tady pohodové všechno. Já osobně doufám, že jsem hodně slyšet, protože pokud ne, tak něco zeslabíme. Takže zaděláme pití, zmáčkne máčku a jede. The game is afoot, not a word. Into your clothes and come. No. I'll wait for you in the sitting room. I've just received a note from Inspector Lestrade, a letter from the suburbs. He is in need of my presence. Whenever he has asked for my assistance, it has always turned out to be entirely justified. I fancy that every one of his cases has found its way into your collection. Yes, they all seem worthy of... However, I regret your fatal habit of looking at everything from the point of view of a story instead of a scientific exercise. Oh, Holmes, you... I beg your pardon, I digress. It would be much better to examine this letter than to try to convince you. Tak, máme tady naši sečnu. Prozkoumat. No jo, je tam pořád. Tak. The letter is on the table, Holmes. You should take a look. Teďka si zkusíme jenom, si to pustím na live streamu, jak jde video, takže počkáme chviličku, já se omlouvám, že to teďka uslyšíte dvakrát, takže počkáme, budu si tady chvilku pro sebe mluvit, musím počkat na to zpoždění a pofičíme. Much better to examine this letter than to try to convince you. Tak, máme tady naši sečnu. Prozkoumat. No jo, je tam pořád. Tak, jak vidím, tak by to mělo být i bez problému. Já si dám, víš, tak mikrofon takhle trošku blíže k sobě, abyste neřekli, jakože, hele, moc tě neslyšíme a takhle. Tak a fičíme. To nemění nic na tom, co mám dělat. The letter is on the table, Holmes. You should take a look. Jo, na stole a tady. Tak hop, prozkoumat. No jasně, že sebrat. Sherlock Holmes, Baker Street, London. Od koho, kdo je? The Brackenstall family coat of arms. Brackenstallerových, to vůbec neznám, pečeť. A wax seal with the monogram EB. EB, moje adresa. I can tell from Lestrade's handwriting that he was in a hurry when he wrote this letter. Co pak mě bude? Drahý pane Holmesi, velice bych ocenil 3:30 hodin neprodlenou pomoc v jednom velice podivuhodném případu. Jistě vás budou zajímat podrobnosti. Dámu jsem již propustil, vše ostatní ponechám, jak jsem nalezl. Prosím vás však naléhavě, přijeďte. I hned, neboť si hra blablabla, zde ponechat nemohu. Váš inspektor Lestrade. Jak si přeješ, inspektore? So, what is it, Holmes? Promising, as always. It appears to be a case of murder. So you believe that Sir Eustace is dead? I should say so. Lestrade wouldn't have sent for me for less. His writing shows considerable agitation, and he is not an emotional man. These people belong to high society. The quality... The crime was committed before midnight. Já jsem mohl, že to budu překlikávat. How can you possibly tell? Well, it is all thanks to Lestrade. He wrote his letter at 3:30 in the morning. Imagine the chain of events before that. The local police had to be called in. Scotland Yard was notified. Lestrade himself had to make haste there,
and finally composed the... It makes sense. Lestrade or... That seems to indicate that she had been... Much time has been wasted. Let us find a cab and go to Abbey Grange immediately. Tak jdem na druhou. I live in hope of an interesting morning. A prší. Tak jdeme na Abigail. Nebo Abbey Grange. Já nevím, kamže to jdeme. Nějak jsem na to nekouk. Jo, otevří záznamy. Jo. Abbey Grange. OK. Důkazy nemám žádný, dokumenty máme jeden. Dialogy, blablabla. Ocenění, chápající detektiv. Děkuju. Suvenýry, harpuna. Paková píšťala. Příbrná dýka. Ježiš, tady máme těch lidí. No počkat, jako to jsou všechny lidi, který známe. A tady jich je docela málo už jenom. Pokračovat. Tak jdeme dále. Jsem zvědavý, co to bude za případ. Ah, Mr. Holmes and Dr. Watson, here you are. I'm very glad that you have come, but perhaps I should not have troubled you after all. And why is that? Lady Brackenstall has come to her senses, and she has given so clear an account of the affair that there is not much left for us to do. You remember? What, the three? Exactly. The father and two sons. It's their work. Sir Eustace Br- Yes. A violent act of- Yes, the poor lady. But I think that you would best see her and hear her account. Where is- In the dining room. All right. Very- Very good, Watson. Tak podíváme se na něj, Watson. Tak, trošku jsem ještě zesílil hru, aby se neřeklo. A fičíme. Proskoumejte pokoj, ve kterém odpočívá Lady blablabla. Lord Ramsay Brackenstall. To je nějaký ošklivák, ne? Baron Lyndon Brackenstall. No, jak Brackenstone je. Čím se běhá? Tady tím. Tak kde spočívá Lady? Tady. Tak, slečno Lady, snad nejste podezřela. Ladies, allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting Inspector Lestrade in this investigation. Mr. Holmes, I am the wife of Sir Eustace Brackenstall. We were married only a year ago. I am sorry for your loss. I suppose that it is no use my attempting to conceal that our marriage has not. To se stalo minulou noc, tak povídej. Tak nejdřív uděláme portrét postavy, ale... No, seš docela zmlácená. Tady máš chlupy z nosu, tady svítili? Ne. Bledé tváře. Pěkný oči, ale docela pěkná postava to je. No, manžela tebe byla asi hrdý a žárlil, podle mě. Byla pěkná. Taková pěkná slečena, tady máš nějaký ten. Australský původ, no pozor, tady elegantní šaty, mohlo bych neřekl, to bylo jenom elegantní šaty, dobře, jdeme dál. No co pak máš, hele, jsme mě prsten, to je v čudu. A tady se špinavá. Jde do samodřiny. Can you describe to me the events of yet? Is it really necessary? Yes, madam. Ale já nejsem inspektor Lestrade. Sir Eustace retired about 10:30. I sat in this room until before I went upstairs. I entered the dining room to fetch a... Please, go on. As I approached the French window, I found myself face to face with an elderly... Close behind the first man. No, nevěřím ti. I saw two... One of them struck me a savage blow with his fist. And then... When I came to myself, I found that they had secured me tightly to a dining room chair. He fought with the intr... Yes, I think he had hurt them, for he was holding his stick. But they were three, and he eventually succumbed. One of them... I fainted once more. When I opened my eyes, they had withdrawn. Chybí něco? Did these... Yes, I found that they had taken the silver... You mentioned that your marriage was not a happy one. He was not a nice man when he was drunk. And he suffered from dark moods, but Kecáš. Nothing... The bruises on your hands are at least 1 week old. Your husband caused those bruises?
Oh, do you? Yes, he did. He was very... Sir Eustace was a drunkard. To be tied to such a man for life is worse. Ne, jestli si nezavolala ty, aby si zavraždila. No, hele, pozor na ní. Your ladyship. No, svědčená jedna, jo. Tak, Matko Terezo, povězte mi něco. Teresa, I would like to hear... Certainly, sir. Minulá... As I sat by my bedroom window, I saw three men in the moonlight down by the lodge. And? I went to bed. And it was more than an hour after that I heard my mistress scream. That's all. Tak ty nic nevíš, jo? Já zjistím všechno, neboj se. Ty už nejsi zas tak pěkná. No, vrásky, seď stará. To o tom ví každej. Co pak tady máme dále? Upracované ruce. No, pozor. No, něco mi lžeš? Matko Terezo, něco mi lžeš? Prohlejte jídelnu. Tož kde je jídelna? Tady stůl. Tak se pak se mi píše na novinách. Nejsou tomu ani dva týdny, co sobě tento klan lupičů Randalových. Krásné jméno pro lupiče. To opět vědět, když násilím pronikl do jednoho ze sibla, policie pachatou na stropě. Ne, policie není pachatou na stropě, když to vede Lestrát. Podrobnosti případu však tají stejně jako jméno obětí, vzhledem k tomu, že svědek vloupání poskytl podrobný popis všech tří podezřelých. Dá se předpokládat, že vyšetřovatelé rodinu Lakewoodu vystupují. Dovolme si touto cestou naše stěné čtenář s nebezpečnými zločiny seznámit. Bla. Otec Jack Randall je čtyřicátník s prošedivělými vlasy, tady to docela zajímají, protože podle toho se třeba bude rozhodovat, postavě je střední. Jack Randall je mozkem zločinecké skupiny, zcela ovládá své syny, ti jsou blízký věkem, rozdělím však konstitucí. Starší syn je vysoký se široký rameny, takže William tady byl, a nápadně malou hlavou. Jeho starší mladší bratr Melvin je drobnější postoj, hubený, jest jako hrábě, podezřelí jsou hledání pro časné krádeže a loupání a také pro svou neobvykle násilnou činnost pirátsku, které věnovali před svým návratem do Anglie. Buďte na pozoru, střečte si své cenosti. The description of the Randall gang provided by Lady Brackenstall is identical to the one in the Times article. To je, ta hra je pěkná, vidíte ty odlesky? Já nevím, jestli to vidíte, ale ty odlesky jsou úplně pecka na té podlaze tamhle. Pěkná hra, i ty stíny. Wow. Které by ostatní přehlédli. A jaké detaily? Já nic nevidím. Obraz. These scratches are most definitely made by the picture frame. Ah, this safe. Is Sir Eustace's safe. There may be something important inside. I must ask Lady Brackenstall to open it. Slečeno. Otevři to. Otevři to! And I could say, safe. Lady Brackenstall, could you open this wall safe? No, it is my husband's safe. We have... Tak to... Your ladyship? Má paní, tak to otevřu já, no. Let us try to open this safe. This safe can be cracked. I only have to pay attention. The dial will vibrate when it is set to the correct number. Zachvělo se něco. Ale. Tak už vím, co se má chvět. Easy peasy lemon squeezy. Tak za chvíli se... tady máme... Hotovo. Genius.
Lékařská zpráva. Určitě byl nemocný. Váš tělesný duševní stav mě velice tíží. Vykazujete příznaky jaterní cirhózy. Ajaj, ochlasta. Při našem posledním setkání jste měl krvavé oči a vaše pokožka byla nažloutlá. Váš dech je cítit stejně jako dech osob trpících poškozením jater. O plicních absendech jsme již uvrhli záškupy v nohách, které jste popisoval, se způsobily změnami v nervovém systému, které jsou pak důsledkem přemíry alkoholu. Stejné platí pro váš třes. Vaše játra zdala se být při vyšetření nepřirozeně tvrdá. No jo, ochlasta, proto nepijte alkohol. A ještě chorobu slinivky. Tak tady je na tom špatně. It is common practice to keep one's valuables in a safe behind a painting. It should not really pose a... It is antique coins, possibly of value. Tak, fotografie. This photograph of Lady Brackenstall and her maid Teresa was taken at a port, but which one? To poznáš podle tady toho čísla. Takže XXIV. Skvělý, skvělá hra, wow. So the lady and her maid came from Australia a year and a half ago on this ship. No, ty jsi ukradl fotku. To se nedělá. Sherlocku. Proskoumejte pokoj, dokončeno. Tak, pokojček máme. Tak jdeme za mrtvolou. The body is still in the dining room where the murder took place. Jídelna. You should examine the body of Sir Eustace Brackenstall. So, Watson, what have you learned from examining Sir Eustace's body? Well, I can confirm that the death was instant. Sir Eustace was facing his attacker. The head was cracked with the force of the blow. Výborně. That must be the murder weapon. Barefoot. He had therefore been in bed and did not have time to fully dress. Ty máš hůl ještě. Quite a large stick, a formidable weapon. Barefoot. Pohrávač, co jsem ještě přehlíd? Chodidlo máme. A krvavý rošt. It is covered in blood. Sir Eustace might have struck his head upon it while falling from the blow. That is one possible explanation. No, že by byl tak možnost je, že ho přepadli a vzali ho pohrabáčem. Další možnost je, že šel z holí za vrávora, jelikož byl vožeralej a spadnul na ten krb. Tak co si myslíte vy? To je krbová u Římsu. It appears that the bell rope was cut by someone taller than me. A fur trader's cabin. The death was instant. Dík, Watsone. Tady máme to lano. Sailor's knots. That's interesting. This rope was handled by the murderers. We need a scent hound to follow their trail. I will take it with me. This is the chair that Lady... No, teďka budeme muset najít toho, kdo umí lodní uzle. This candlestick is valuable. It is interesting that it was not also stolen. These wine bottles are an empty silverware box. No, nevím, jestli bych vzal příbory zrovna. A bottle of wine is the criminals did not thoroughly ransack the house. They podle mě to nevím. Mají podezřelé zatím ta žena.
protože se mi to zdá velice divné, protože proč by někam lezli, zabili člověka a vzali si jenom příbory? Nezdá se vám to taky tak trošku divné? No, máte to tady pěkný, a nějak se mi sem nechce. Aha. Antique hunting weapons. Antique hunting weapons. Se mi zdá velice divné toto. Moc ne. This door leads to the upstairs bedrooms. Apparently the criminals did not venture there. A deer hunt. To mi sem byl, to nepotřebuju. Tak vlastně, co budeme dělat? Zkusíme, kudy ty pachatelé přišli. To bude ještě zajímavé. Přece tady budu běhat takhle po zahradě, jo? Nechceš noviny? Nebo tady ženu? Ne? Jinak nevím, co robit. Vrhá mi zahradník určitě. To jsem nechtěl. To je tady podle mě jenom kvůli tomu, aby to... aby nás to zmátlo. Tady nic nebude. Studna. Točíme, pojď. Už to máme, že jsme to dokončili. Nevyredukoval. Dík. Čím otevřu to menu? Teď ne. Tady. Tady co máme? Dokončeno. Prolej pokoj, ve kterém odpočívá. To máme. Vyšetři vraždu, proskoumej místo činu výdelně, vyzvedni v Baker Street Tobyho, ale dej stopu, kterou označí. Tak, potom musím jít pro Tobyho. Tak, a teďka musím ještě proskoumat tady to. Ještě komplet. Uhnívocné. A hunter scene. Lovec. Co mi vzít? What do you know about Sir Eustace? In a charming man when sober, but an absolute demon when he. Why? Once he splashed fuel on Lady Brackenstall's dog and set it out. Another day through. The alcohol. To the point that we were forced to intervene several times. Tak, tady to ještě fakt nemáme. Tu jídelnu, co jsme tady ještě neprohledali? Tady něco na stolu? Jo, na stole. Karafa. A decanter stand. Chateau Calon. This glass has some wine traces, but no visible bee's wing. There is bee's wing at the bottom, as if the wine had not been decanted before being poured. This glass has some wine traces. It is rather strange that only one of these glasses has dregs of bee's wing inside it, while the other two are clear. No, co to je sedlina, jen tak mimochodem. Což to je velmi zajímavé. Tak, jídelna dokončena. Tak, výborně. Vocne, fičíme pro psíka. Tak, dedukce ještě nechceme dedukovat a my jedeme pro pejska. Tak a se mezi těm kouknu, jak nám běží stream, dropped frame rates máme absolutně nula, což jsem spokojený, takže nám stream jde bez nejmenšího lagu. Tak to má být a tak to doufám bude na pořád, protože jsem měl trošku problém s internetem takhle převečerech, ale pojď zatím. Pardon, napiju se. Tak děkuji. Tak a jde máme pejska. Pejsku. Haf. Huff? Pej
pejsku. Kde je pes? Pejsku. Tady. Toby. Come on, Toby. We need the best nose in the British Empire on this case. Tak to se mi líbí. Tak já se nějak upravím. Pohodlí. I agree with you, Toby, that Watson's shoe is preferable to Mrs. Hudson's coat. Tak a my jedeme na sem. Přesně, my jedeme na sem. Máme to bio, jak tam sedí, to je skvělý. Pojďku. Pejček, pejček. Jedeme dál. Pardon, nebudu čekat, mi to divně pokračovat. Search, Toby. Search, Toby. Ne, že sežereš tu mrtvolu. Je, my hrajeme za psa. Tak to je pecka. Je přivolal Sherlocka. Tak to je super tohle. To je fakt super. Jo, já mám z první osoby. Můžem pes. Já jsem pes. Ježel, jakej. Tak pojď to být. Tady pod lavičkou musíš podlíst. Nemůžeš. Jinak nevím, jestli to vidíte na tom streamu, ale vede nás taková zelená stopa. Pojď, Charlie. The intruders entered the shed for some reason when they were making off with the silverware. Brave Toby, the best nose in the British Empire. Jo, takže my tam teďka nejdem, tam půjdeme až potom, jo. Tak teďka do studny, tak půjdeme určitě. A je ta grafika je fakt pěkná, ta se povedla. To se musí nechat. Já jsem docela na grafiku. To ujetej, dalo by se říct, a vážně pěkná. The scent leads to the well. I should check it. Už jdeme za Sherlocka. Brej. Zasikej, tak ne. A pak už šli pryč. Tam se nějaký pes ozval. The intruder's trail is lost behind this wall. The criminals left the house through the French window. They walked to the shed, then across to the well, before fleeing by climbing over the wall. I wonder why they chose such a winding route. Super, super, tyjo, ta hra mě dostává čím dál tím víc. Tak jdeme nejdřív do kůlny, Shirley. Open the door. This hook might be useful. Určitě, hrápy taky. Tak ne. Ani konvička. Bags of seed. Some empty bags were recently moved. Small gardening tools. Nothing. This old suitcase sounds hollow. Tak máme jenom hák, jo, z tohohle našeho putování se psem. Tak, jdeme do studny. Vlezeme tam. There's something glittering at the bottom there, but how can I reach it? Ha, lehké. Dobře, my. Silverware. This is hardly a coincidence. Ty příbory jsou docela velký, ne? The Brackenstall coat of arms. It appears that we have found the stolen silverware. A můžeš mi říct, proč ho hodili do studny a neodnesli si ho? To by dokončilo. The intruder's trail is lost behind this wall. No, tak to už je zajímavé toto. To je vela zajímavé.
Slečno, našel jsem vaše příbory, doufám, že mi za to něco dáte. Třeba to výborné francouzské víno. Tak, Lestrade, mám pro tebe novinky. Inspector, I have recovered the stolen silverware. You are a wizard, Mr. Holmes. And where is it? In the garden well. Excuse me? Unique, isn't it? Rather absurd. What is the point of stealing silverware and then throwing it down into a well? Perhaps it was used as a temporary hiding place, or simply the thieves wanted to get rid of it. It is up to us to solve this mystery. To je zajímavé, teda popravdě. Pravdě mě ani nenapadá proč. Mám příbory. Sečno, mám příbory. There are three glasses on. Oh, I forgot. When I came to myself the first time, they might have been a father and his two sons. They... Kecáš. We found your silverware. Is that true? I am very thankful to you, Mr. Holmes. Mně se nějak nezdá. Tady, Terezo, našel jsem příbory. Sir Eustace's doctor. Yes, Sir Eustace was an extremely violent man. It is true that he once threw a decanter at me, and all because I dared to stand up to him and did sly devil. God forgive me that I should speak of him so now that he's dead, but a devil. She'd only just arrived in London. Yes, it was her first voyage. Wonder with his title and his money and his false London ways. If she made a mistake, she has paid for it. We found your mistress. Oh, that's good news. You really are as clever. Indeed. No, já jsem tak blbej, ale ty se mi nějak nezdá, ale teďka. Budeme muset asi pokročit v tom, ne? Holm, poc ne? Ne, to je Lestrade. Co koukáš z okna, nemáš řešit případ? Tak už to nám nic nezbývá, než to spojit. Krbový rož, vhozený dvě sklenky mrtvola. Samotářský život z Austrálie, násilné chování, krbový rož, nalezený příbor, dvě sklenky mrtvola, krbový rož, násilné chování, samotářský život, zauzlované lano. Prusli Randallové, tak co to je? Obvinění Randallů. Tak zatím máme tady to. O tom žádná. Bohužel. Ne, to jsem nechtěl. Tak, násilné chování. To víme taky, že se choval k ní hrubě. Tak. To víme, že se k ní choval hrubě. Tak dále. Totožnost zločinců máme. Nalezený příbor. Sklenka s usedlinou a dvě sklenky. To je jaký zajímavý toto. Tři lidé. Z těchto sklenek byly tři lidé. Jedna z nich má pravděpodobně v oblibě víno se sedlinou. Já vůbec nevím, co to je sedlina, asi si to budu muset vygooglit. A dva lidé. Z těchto sklenek byly dva lidé. Třetí sklenice obsahuje pouze, což se mi nezdá, myslím, že tři. No, což už jde mimo, když dáme dva. Ne. Já si myslím, že zatím to necháme na třech. Jo. Zatím prostě nemáme nic jiného a nic nenasvědčuje tomu, že jsou tři. Tak, zahnutý pohrabač a mrtvola. Mohl zemřít po úderu pohrabáče. To tak víme taky. A podle mě tady to nebude jen tak lehký. Tady podle mě to bude, že mohl spadnout, tyjo. Ne. Totožnost zločinců z Austrálie, mrtvola a krbový rošt.
Já si myslím, že to bude ten krbový rošt, jo. Něco mi nahrává, že to bude krbový rošt, ale zatím to necháme na ten úder pohrabáče, jo. Ježiš, já jsem to zase udělal špatně, tady to, hop, ještě jednou. Tak, naleze, máme 2, 4, 5, zauzlované lano, toto jedno zločinců. To jdeme taky, tak. Žádní známí v Londýně, se provdala za syra, krátce po příjezdu do Londýna, od té doby se zdržovala doma. Je nepravděpodobné, že by ona či její služebná znali s někým místním. Se zná s někým, to je... Počkat, co bylo na té fotce? Co bylo na té fotce? Já si tu fotku musím ještě jednou prohlídnout. Ne, tu fotku. No, to chci. A co bylo na té fotce, ale? No, já jsem nechtěl. To je s nějakou ženskou. Ale s někým se zná? A s někým se tam zná na té fotce. Tady se s někým zná, ale tak s námořníkem. No jako zná se s někým, ale vztah s námořníkem to ne. S námořníkem tam nemá vztah, tam na té fotce je nějaká ženská. Teda tuším. Byla tam nějaká ženská, ne? A totož na zločincu nalezený příbor. Tak hop, loupežnický motiv. No, to je pravděpodobnější. Ne? A co dají to? Udělá to něco? To už jako konec, jo? Randallové jsou vinni. To se mi nějak nechce líbit, že by to bylo tak jednoduchý, protože tři lidé, to ano. Aspoň ona to tvrdí. Loupežný motiv, že on jeho to... Randallův gang, to víme. Úder pohrabáčem, i když já si myslím něco... Tady to nebude ono. Já si myslím, že to bude loupež jako zástěra. Zástěrka. Nikam nevede, zatím ten Randallův gang tam necháme. A moc jsme se dál nehnuli. Opravdu nevím, kam se dál hnout. This door leads to the upstairs bedrooms. Apparently the criminals did not venture there. Jako já nevím, jestli to bude obvinění těch Randallů, zda už Lord se něco Brigham stane. Brackens. Sir Warthen. What a horrible thing. Please leave my Mary alone. She suffered so much, she deserves some rest. Co mám dělat? Přece nemůžu obvinit teďka. To přece nemůžu udělat. Takhle brzo. Holmes, don't look at me like that. I don't know what to think about all this. Protože Randallové neumějí určitě ten lodní uzel. Stopro ne. Tak co budeme dělat? Provést analýzu. Co máme? Tu analýzu máme. Lékařskou zprávu. A... Já nevím. Sedlina.
Oni se tam plavili, jo. Chatrné zdraví, modřiny. Myslím, že to byla ona. Ale nevím, kam se dál hnout. Kam se máme dál hnout? Vyšetři vraždu. Dík. To jsi mi pomohl. Opravdu si to nehorázně vážím. Ta sklenice, ta mrtvola. To se mi nějak nezdá vůbec. Že by to byly ty randalové. To by bylo moc jednoduchý případ. Protože úplně to všechno k tomu vede. A víme, že jsme všichni v Sherlocku Holmesovi. A že určitě to tak nebude. Holmes, don't look at me like that. I don't know. To takhle lehké nebude, to by bylo až moc lehký. Hodně moc lehký. V té kulně už nic není. Ne, bohužel. No, tohle se mi nezdá a nelíbí. Můžeme jít někam jinam? Ne, jenom do Bakeru. Takže to musím vyřešit pomocí tohohle. Za uzlované lano. Což my zatím nemáme nic. Což měl vztah s námořníkem. Úder po hrabáčem. Asi jest. Máme dva lidi, tak nic. Ne, furt nás to nikam nevede. Takže tři lidé to dáme. Co když... Tady to taky nikam nevede. Úder po hrabáčem. Randové jsou vyní. Já nevím. Zauzlované lano. Já si myslím, že nejsou vini. Já si myslím, že ne. Ale já nevím, jestli se to někam hne. Já jsem fakt asi hloupej, ale... Když to dám, tak je tam budeme mít a bude to špatně. To vím. A nikam jinam to nevede. Toby, nechceš mi pomoct? Promluvit si. To jsem z toho jelen. Přece ty randalové... Já nevím, budu je moc obvinit? A vyslechnout? Tady jenom obvinit, takže to uděláme. Obviním je. Tvé jméno se neobjeví v tisku, trofnou policii rychlost, jakou tento palčivý problém vyřešil, je hodná géniu. Policie samozřejmě pouze předvedla svou neschopnost. Já nevím, oni to randalové nebyli. Přece nemůže být ten případ takhle lehkej. Jsem z toho jelen. Já se napiju. Skočím si odskočit a vrátím se, protože samozřejmě v té místnosti, kam se odskakujete, samozřejmě dostáte nejlepší nápady, tak uvidíme. No. A si to ještě rozmyslím, za chvíličku spůjdu tady.
Tak jsem tady. No, já jsem se rozhodl, že ještě tady to nebudu dělat, teda popravdě. Takže, protože zkusíme to jinak. Tři lidé. Podle mě... Co když to byly teda dva lidi, jo? Tak, loupežní motiv. Bez pochyby loupež, pachatelé se mohou chtít vrátit, to ne. Příbory se neměli najít, protože někdo schoval. To jme, Arandelův gang. Soupeř byla zástěrkou smyšlenou proto, aby ze smrti obvinil Randallovi. A co když výpověď svědků i důkazy osvědčují Randallův gang? Co když to bylo právě naopak? To už ani takhle. Aha, tak vidíte, žádný známý v Londýně? Je vysoký a silný. Host vrahem. A co jsi měl vztah s námořníkem? Host vrahem. O. Pozor na to. Lestrade, máme problém. Holmes, don't look at me like that. I don't know what to think about all this. Oh, what a horrible thing to have. Please leave my Mary alone. Tak ne, tak jsme špatně. Hm? Co takhle? To nic neudělá. Prahem, ale to nás nikam nepošle dál? To jsme v čudu? No, Prahem, ale kdo je ten host? Kdo je ten host? Si to dáme? Aha. Já vůbec nevím, tyjo. Vůbec nevím. Host vrahem. Vztah s námořníkem. Zavuzlovaný lano, tady ještě někde musí být. Tam tady něco uniká, něco strašně velkého mi tady uniká. Ale co mi tady uniká, to nevím. Co mi tady uniká? Něco mi tady uniká. Pozor, změna, domácí neštěstí. Ne, ta byla svázaná, je kravina. Něco mi tu utíká. A absolutně nevím co. Něco divného. Tady nechci. What will you do with the drunken sailor? Tady něco je divného. Please leave my Mary alone. Tak toho. Oh, what a horrible thing to have happened. Proč mi řekněte, co mi utíká? To, že jsem... Holmes, don't look. To je divný, tady bude, ten námořník bude nějaký zlo, kouzlo. A podobně, takže nevím, co dělat. Vážně nevím. Protože domácí násilí to být nemohlo, když vrah utek přes stěn, že jo. Teda se to dá rozumět.
A to je něco na stromě. Cokoliv, pomoc. Potřebuju pomoc. Hele, domácí na to bejte nemohlo. On ji spoutal námořnickým uzlem, jo. To už nahrává to, on ji mlátil, ona se seznámila s nějakým námořníkem. On ji mlátil, ten manžel, a ona pak ji svázal námořnickým uzlem, takže to musí být námořník. Protože nějaký ta banda těch idiotů přece nedokáže někoho svázat námořnickým uzlem. Když ještě to je udělaný tak, že ona je čistě námořník, o, jakože ona se seznámila s někým na moři, ne? To dá prostě smysl, pokud nejsme debilové, anebo já nejsem debil a něco mi fakt neuniká. Tady to tady ještě pořádně projedeme. Sklenice byly tři. To byly tři, určitě byly tři, takže dva lidé, ne, to byly tři lidé. A jsme v čuru. Úplně jsme v čuru. Host do domu. To byl ten host, jak jsme to udělali, aby to byl ten host? Hloupeš jako zástěrka. Obvíní randalových. Jo, to je ono. Domácí násilí, to víme. Jak jsme udělali, že to byli tři lidé? Tři lidé. Jo, nehoda, ne, to byl úder po hrabáče. Host do domu to byl. Nechtěl se pro ukrytý lup vrátit. Tady to byla to. Jak jsme udělali, že to byl ten host? Ne, to obvinění Randall tady. Byl tady host do domu. Vůbec jako zástěra. Žádný známý v Londýně, vztah s námořníkem to byl. Domácí násilí. Bude pohrabáčem. To ne, určitě nezemřel nešťastný. Uviní Randallových. Jo. Jenže to byl host. Ne, a tři lidé, tak to byly dva lidé. Host vrahem. To je ono. Host byl vrahem. To víme. To řeknu už teďka. Ne. Jak to, že ne? Tak mě puste někam. Co mám dělat? Prosím, pomoc. Host byl vrahem, ale nikam to nevede. Řekněte mi o tom hostovi. Řekni mi o tom hostovi. Holmes, don't look at me like that. I don't know what to think about all this. Fajn. Tak počkejte, jdeme ještě dedukovat. Počkejte, takže určitě to byli, no když dáme ale dva lidi, to já nevím, ne, nevím. Vztah s námořníkem, tak když nevím na vztah s námořníkem. A tady to byla smrtelná nehoda. Určitě to nebylo. Peš jako zástěrka obvinění Randallových. Smrtelná nehoda. To víme, ale my víme, že to byl host. To host
a byl to úder po hrabáči. Tady to, to je ono, to víme. To víme tady to, že je silným, takže nám chybí nějaká indicie tady z baráku, kterou bychom spojili s tady tím. To víme, moc dobře. Takže to bude nějaký námořník. My potřebujeme najít toho námořníka, jsme dali host vrahem, tady že to svázali židlí a cht, a tady to povede k námořníkovi. Protože přece, jak by se jinak spoutal, kdo tam tak bouchnul dveřma. Potřebuji zjistit něco o tom námořníkovi. A trapper's hut. Chatalovčího. A trapper's hut. Chatalovčího. Nechcete mi říct něco o námořníkovi? This a fur trader's cap. Tady potřebuje ještě jeden důkaz k tomu lanu. Co s tím lanem musím dělat? Baron Linden. Mně napadlo, nedá se to lano prdlajs. Když pojedeme do Bakeru, nedá se to lano nějak s tou analýzou ještě pořádně udělat? Zkusíme do Bakeru a zkusíme udělat analýzu s tím lanem. Sice si myslím, že to lano mělo být analýza jako s tím psem, ale tak uvidíme. Jsem úplně mimo. Tyjo. Jako, nejsem mimo, já si myslím, že za to může fakt námořník, ale tady je problém, že já to tam nemůžu nikdy udělat. Teďka to mám dobře, že ten host, který přišel, byl tady to, ale jak jako říct Lestradeovi, že hele, mám toho, mám námořníka a potřebuju... Jo, ale to víš, že tady je proskoumat. Let us see how the rope was cut. The fibers at the end of the rope are smoothly cut. Let us try to find out what tool was used to cut the rope. The fibers from this cut appear to be different. Kleště. The fibers from this. A máme nůž? Nůž. Hop. If I cut the rope with a knife, it matches the original. Mhm, takže to je nožem. Což máme další dedukce, super. Ostrý nůž a zauzlované lano. Dovednosti námořníka. A to je ono! A? No a to hnedka mizí k tady tomu. Hledá se námořník. Oh, koukněte na to, ty už jsme ho obvinili jako jinýho. Tak pane Lestrade, hledáme námořníka. Najdi podezřelý námořník. Ještě že tak, jsem to malem podělal, ty jo. Jsem si říkal, že by to bylo nějak jednoduchý. Tak jdeme hledat námořníky a ne vandaly. Na to se musím napít. Nejradši bych si dal facku za to, protože vlastně já jsem tam chodil minimálně 10 minut svého života, jsem ztratil tím, že jsem tam chodil a hledal jsem absolutní kraviny, které ani kraviny nebyly. Nejhorší, že už jsem byl tak daleko, že jsem si myslel, že jsem fakt myslel, že to byly vandalové, teda ty randalové. Vandalové, randalové, to je to samý. Tak jdeme dále. Tak ty mi neřekneš, že jsou námořníka, ale strejde. Holmes, don't look at me like that. I don't know what to think about all this. Tak to chci. Najdi podezřelé námořníky, a kde mám najít? Kde mám najít námořníky? Prohlédat archiv. Jaha, kurňa. Tak ještě jednou lépe. Tak do Bakeru.
Já se omlouvám, další ztráta tu, ale nedá se nic dělat. Já se vysvrkám, pardon. Tak, měl bych být zpátky. Jsme to všechno v pořádku. A pokračovat. Tak jdeme prohlédat archiv. Měl bych si číst víc tady ty věci. Archiv. Umění architektura. Určitě ne. Ekonomika ne, technologie ne, dějiny. A Napoleon, dějiny Říma, pruské to určitě jaký ne, vojenství ne, botanika taky určitě ne. Rok, takže to bude dějiny. V řeckých dějinách to nebude. Napoleon určitě nebyl 1893, protože Napoleon byl začátkem 18, jako roku 1800. Dějiny Říma taky ne, pruské vojenství ne, technologie. Nákladní My bárky. Search must be focused upon the ship's name and year of voyage. My search. My search must be My search must be focused upon the ship's name and year of voyage. Jo, 1893. Jsem nevěděl, jestli to dá takhle překliknout, pardon. Loď, nákladní koráb na lince, blablabla, ulice G. Se vrátila ze své šestiměsíční plavby přes Indii, Nový Zéland, Austrálii. Na její palubě do Anglie přicestovala slečna Mary Fraserová, dědička Fraserově rodiny, která vlastní půdu a cínové doly v Austrálii. Tato pohledná mladá dáma je zasnoubena se stérem blablabla, jedním z nejbohatších mužů v Kentu. Here it is. Aha, a to vůbec nic neznamená pro mě. Jo, a kde je Wiggins? Doufám, že přijde sám. The shipping company. The Adelaide Southampton London line and its address. Interesting. It must be the place where they keep the records, including the one for the crew of the Rock of Gibraltar. I think that if you pretend you're from Scotland Yard, they'll give it to you without any problems. But I have another. No, koho? X. A kde najdu Wigginsa? A map of London and the sur- dobře, a furt kde je Wiggins? No, dopisy, co nám píšou. Times kolosální skandál ve vyšších kruzích pro svůj obdiv za chloubené na našeho národa lidi. Byl na zem mrtvý. Výborně, Vecne. Takže máme jít jako za námořníka. Jo? Šatník, běžný oblek. Ne, to jsem nechtěl, pardon. Šatník, čím se to dává? Černý. Měli zelený, šedý, světlý, oblek bandity, farmářský oblek, ranní košile, námořnický. My nemáme jít za námořníka, jo? Tyjo, ten rozepnutý, ale fakt dobrý. Tenhle, tady vypadá švihácky. Tady dáme černý oblek, ne, ten je hnusný. Dáme svůj oblíbený šedý. Ke stovu slíčidly. Může použít jenom vlasy a vlasy a klobouky. Jinak nic nemůžu, tak to je na prd. Může mít brýle? Ne. A vousy? Ta hra je strašně omezená, proč nám nic takového nedá?
že můžeme mít jenom prostě to a ještě nejhůře na tom jsme, že musíme zavolat nějakého Vigince. Už nevím, jak zavolat Vigince popravdě. Telefonem, máme telefon. No. Nemám tucha, kde je nějaký Vigince. My archive. I can always consult. He's right across the street. You can give him a Jo, z okna mu mám dát signál, ježišmarja. Přivolat Vigince. Wiggins, could you come upstairs, please? No výborně, tak Wiggins přijde. Tak tady ten případ bude mít ještě dlouhý trvání. Škoda, myslel jsem, že bude fakt krátký. At your service, Mr. I need a register, my young friend. If you could borrow it, there will be half a guinea for every one of you. I need... I'm straight on it. Do you really think they'll... My secret police is... O 3 hodiny později. Whoa. Here it is, Mr. Holmes. But we can't take it back. It's too... Put it on the table. I'll take care of it. Good work, young Wiggins. No, výborně. Tak máme to na stole. Rejstřík, to this jsem zvědavý. List shows the senior officers of the Rock of Gibraltar, on which Lady Brackenstall and her maid made their voyage. Lady Brackenstall does not know anyone in England. This must mean that someone on this list is our mysterious visitor. And these are the lists of the senior officers of the Adelaide Southampton London Line ships. Let us find out who was in London upon November the 7th. Hmm. No, výborně. Odjel z Londýna 17. I do not think that this Ježiš, sailor has nechtěl. Any connection to the case. To jsem nechtěl. 10. to by možná šli. Rokovčí bylo to. Nevím, počkat, chill. To vyšlo ne, 10. Jak jsou na tom tyhle? 23. tento určitě být nemůže. 6. května ten taky ne. 17. října taky ne. 10. listopadu to může být ono. Pan Murlock Hooper. A nechápu trošku tady ty. Rock of Gibraltar. Skála B. Seznam vyšších důstojníků. Jo, který tady byl, jo, na té lodi a který teďka tady byl. Jo, takže máme tady Chilla. Ne, tady Jack Crew. Mr. Jack Crocker was in London upon the date of the crime and he is due to depart in 2 days. Tak. Tak, Crocker, jo, výborně, tak Chill tady. Není Soundward. Ne. Soundward ne. Ernest Woody. Ne. Walker. Davis Walker Stewart ne. Whittington. Hooper Willike Stewart. Marcus Davis. Chilmery Kruger ne. A Pater Leč. Ne. To je jenom tady ten. This list shows the senior officers of the Rock of Gibraltar. This list. No, tak jenom Crocker. Mr. Jack Crocker. Mr. Jack Crocker was in London upon the date of the crime, and he is due to depart in 2 days. To je všechno, ne? Murlock Hooper tam nebyl. Ne. Frank Willike. Ne. George. No. Co když... Ne. Neil, ten určitě taky nebyl. Petr Davidson taky ne, to je konec. Oh, ne. Takže tady musím ještě něco vyřešit. Tak, když to je tady, odjezd z Počkej, to je odjezd z Austrálie. Aha.
Počkat, přijet do Londýna. No to určitě ne. 2. března, to ne. To nesedí ani jeden. 12. listopadu, to taky nesedí. Protože to je pryč. Do Anglie. Odjezd z Anglie. 17. října. To taky nemohl být ten někdo z nich. Odjezd z Londýna 10. listopadu, to je tady to, no. To je jediný prostě, co jde. Že jo? Přijezd do Londýna? Ne. Odjezd z Austrálie? No tady prostě to není nikdo. Když se koukneme, tak tady máme sice Rogersa. Tady máme Woodyho. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. No to je. Jo, aha, on to chce takhle odškrtat, tyjo. Tak to jo, tak to pardon, William. This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. On to chce takhle vyškrtat, tak to jo, tak to se omlouvám. This officer was on a ship that's... Tak ještě Kruger. To jsem nevěděl, že to chce takhle vycvakat, kdybych to věděl. Mr. Jack Crocker was in London upon the date of the crime, and he is due to depart in 2 days. Co tady máme? I do not think that this sailor has any connection to the case. Aha. Tady jsme to vlastně celý projeli. Tak ještě hledáme Soundwarda a Winningtona. Tento nemohl být. This officer is still at sea. Therefore he cannot be involved. To je jasný, ještě Volker. This officer is still at sea. Therefore he cannot be involved. Tak ještě potřebuje Soundwarda. Soundward, tady seš. This officer is still at sea. Therefore he cannot be involved. Tak. Captain Jack Crocker is our mysterious visitor. He was the only one around at the time of the murder. No vidíš, a je to tady. Tak. This Crocker, do you think... It would be interesting to meet him. Our young... Zase tady toho malý mladíka. Pošli Krukra. On tady ještě je, tak jo. Tak, chlapče, Wiggins, utíkej. Could you find a way... Here? No pro... O nějaký čas později. Tak, o 3 roky později. Pán se nám tam rozkládá v jídelní a my hledáme ještě pana kapitána Krukra. Mr. Holmes, I was informed that you were looking for me and I'd like to know why. Hello. Yes, it is important that we talk. You will soon understand why. Tak nejdřív si na to uděláme profil, chlapečku. Mně nic neunikne. Přímý pohled, upřímný a odvážný. No jo, jsi námořník, vidí. Máš pěkný ucho. Pěkné vosy. No, námořnický muž. Co bych si vzal ten muž a zkoušel za to nebo uříznutý tím? Tady jsi od bahna. Čistý boty, no na to, že... No jo, ale na to, že jsi tady od bahna, tak máš celkem čisté boty, chlapče. No, novinářský inkoust. Že by si psal naší slečně. No, a je. Mohutná postava. You are acquainted with Lady Mary Brackenstall, are you not? Yes, I think I do remember her. From when I was first officer, but I still don't see... It seems your relationship went beyond that of mere passenger and first officer. How dare you! Indeed, how reckless a feeling is love, particularly if one is prepared to commit a murder in its name. Explain yourself this instant!
You are aware that the murder made the headlines of the morning press. You read the newspaper report, but to your dismay, found it much fabricated. Once you learned that I wanted to see you, you came straight away. You needed to know what I had found. You? And what do you know? That evening, you were with Lady Brackenstall, despite the danger. I'm not afraid, Mr. Holmes. Besides, all of this is just guesswork. You would be right if there was no evidence. What then? Lady Brackenstall was tied to a chair on the night of the murder. And it was you who tied her up. You call that evidence? Yes, as she was tied with a sailor's knot. Your handiwork. So, it's a sailor who's done it. That proves nothing, Mr. Holmes. I'm not the only sailor in London right now. Your theory is flawed anyway. On the night of the murder, I was aboard the Shark. I was supervising the repair of a porthole. At night? It was an emergency. There was a leak. You can ask the ship's carpenter. He can confirm. I'm sure that he can. Perfect. In that case, we have nothing more to talk about. Good evening, gentlemen. Ten jak naštvaný. Myslíte, že jsme uhodili hřebík na hlavičku? What should we do now? No. There is no doubt that these men will testify in his favor. So, we must work with what we have. Now I understand why you dissected the bell rope. Tak, podíl. Ne, on se bál. Tak, já si myslím, že tady to je správně, ale ještě se koukneme, už to máme jenom vyřešit tím pádem. Vrahem je kapitán, 100%. To zbavíme ho viny, nebo ne? Na sebeobraně to nebylo. Ačko, jedem. Ano. Wiggins, could you ask Mr. Crocker to come right away? Why did you make me come here again, Mr. Holmes? It is over. I know. What? I know. Because of the height at which the rope was cut. The knife used was a sea knife. The knots were sailor's knots. And not least, the sheer force that was put behind the killing blow. And because you are the only one who knows Lady Mary Brackenstall in London. Because you love her. It's true. It is time for you to tell us the whole truth. Je to tak. I admit that I loved Mary madly from the first day that I met her. But I never did come to visit her, for I believed that she was in a happy household. When I talked to her maid, who told me everything, I was insane with rage. I was due to set sail for 6 months away. I wanted only to see her again. But it turned into a damnable nightmare when he barged in. He dared raise his hand to her. He was not even worthy of licking her boots. Oh, I regret nothing. I admit I killed the monster out of love for her. She will forgive me if she is able. Lady Brackenstall already forgave you. Mary. But that makes her an accomplice as well as her maid. It places her in danger. Mr. Holmes. You would not have Till I die, do you hear me? Here is a letter that sets everything clear. And it is... Now it is... A teď to skončilo. A je.
To je souboj. Hotovo. Please forgive me, Captain Crocker. I wished only to test your sincerity, and your words and deeds have far exceeded my expectations. See here, Captain Crocker, we'll do this in due form of law. You are the prisoner. Watson, you are a British jury. Captain Crocker, the evidence shows that you acted without premeditation and used reasonable force to protect an innocent. Your devotion pushed you to attempt to kill yourself in order to protect the one you love. Now, what say you, gentlemen of the jury? Not guilty, my lord. Vox populi, vox dei. You are acquitted, Captain Crocker. So long as the law does not find some other victim, you are safe from me. Mr. Holmes. It is a great responsibility that I take upon myself, but I will give Lestrade an excellent lead, and if he can't avail himself of it, Sherlocku, I can do no more. Come back to your lady in a year, and may her future and yours. Tak to teda kouká. Inspector, I'm afraid that the murderers have escaped us. What? Do you mean to tell me that you failed? Never thought I'd live to see the day. I mentioned the murderers, not the case. It is obvious that the crime was committed by three criminals who cannot be the Randalls. You really think so? You only need to find a gang of three thugs wandering around. I can trust you to do that. If they exist, I'll catch them. You'll find someone, I have no doubt of it. Goodbye, Inspector. Huh. Not that, Tak a uvidíme, zda máme pravdu ještě. Vrahem je kapitán, správně. Uhu, přijmout rozhodnutí, ano. Postavení osobnosti, soucitný. Statistika případu. Lidé tento případ vyřešili stejně. Jo, počkejte, já jsem totiž dal stejnou morální volbu 65% a vyřešil se 93%, takže tady ten případ byl docela jednoduchý, ale jde o to, že já jsem asi zmáčknul špatnou tu volbu, tu morální, že to byl titán. Takže jakože toho zprostním viny, tak dáme, abych zkusíme to dát ještě jednou. A nebo ne. To je jedno, už jsme to udělali, takže tady máme další případ, který si dáme příště. Tak. Počkej, se nám to načte, ale než se to načte, takže jo. Takže moc krát děkuji, že jste se koukali na toto video, na náš čtvrtý případ. Pokud se vám to líbilo, určitě zanechte like, budu za to opravdu strašně moc rád. Mějte se krásně a u dalšího případu z naší série Sherlock Holmes se uvidíme příště. Takže zatím máme 100% úspěšnost a doufám, že příště budeme v tom pokračovat. Takže se mějte a ahoj.